So we have this song since life came into this universe. Tyhle písně my máme od té doby, co život přišel do vesmíru. Our ancestors was escaping from another universe. Naši předkové utekli z jiného vesmíru. Because there were chaos and there were noise. Protože tam byl chaos a byl tam hluk. So they went out of this chaos and noise to find a peaceful place to stay. Tak oni utekli z toho chaosu a hluku, aby našli místo klidu, kde by mohli zůstat. Then they found an empty universe. A našli prázdný vesmír, where it was dark inside and it was cold. kde byla tma a zima. When they were there, A když tam přišli, they were in peace and they were saying, oh, it's so good to be in a place where there's no chaos, no noise. byli v míru a říkali, to je dobré být na místě, kde není chaos a hluk. In our stories, we have stories of that there's a billions, trillions, quintillions, whatever the numbers you are calling, of universes outside this universe we live in. V našich příbězích jsou nespočetné vesmíry, biliony, triliony, neskutečná čísla. Infinite numbers of universes. Nekonečné množství vesmírů. Just like if you pick up some sand Tak jako když vezmete písek do hrsti or begin to count every inch of the sand corn, a začnete počítat každé zrníčko and you can try to count all the sand corns in the whole earth. můžete zkusit spočítat všechna zrnka písku na celé zemi. That's how many there are universes. Just like there are many stars and many galaxies like that, infinite. Přesně tolik je vesmírů. Stejně tak jako tolik je hvězd a planet, nekonečně. Then you can imagine how small we are. Můžete si představit, jak malinký my jsme. We don't exist. My neexistujeme. Nobody knows we are here. Nikdo neví, že jsme tady. Our ego knows where we are. Ale naše ego ví, kde jsme. Mega ego. Mega ego. Egomaniac. Naše mega ego. We are egomaniacs. My jsme egomaniaci. We believe we are the only smart being in the whole universe. Věříme tomu, že jsme ty jediný chytrý bytosti v tomhle vesmíru. We don't exist. My neexistujeme. Only our mega ego exists. Jenom naše mega ego existuje. Well, that's it. A tak to je. Now I can go home. A už můžu jít domů. Well, so the stories are telling us, and the songs are reminding us, the stories and the songs are reminding us of our origin life. A ty příběhy a ty písně nám připomínají
o tom původním životě. But it is told that we don't have to remember. Ale říká se, že my si to nemusíme pamatovat. We are on this earth not to remember anything. My jsme na téhle zemi, abychom si nic nepamatovali. We challenged the life on the earth with amnesia. Ten život na zemi je výzvou skrze zapomnění. And we had only two choices. My máme jenom dvě možnosti. To be good Být dobří or to be bad. nebo být špatní. There were no bad things, there were no good things, so this is a life. Nejsou žádné dobré ani špatné věci. Tohle je život. So we need the bad things and good things to enjoy them both. My si potřebujeme užívat i ty jakoby dobré věci, i ty jakoby špatné věci. But when our mega ego takes over, Ale když naše mega ego převezme kontrolu, then the bad things become destruction. tak ty špatné věci se stávají destrukcí. And it seems like the good things are losing. A zdá se, že ty dobré věci prohrávají. But it's not like that. Ale tak to není. I will tell you later on why. A já vám později řeknu proč. I'm trying to get into that. How am I going to tell you something good? But it seems like I'm going to bore you. Já vám chci vyprávět něco zajímavého, ale zatím to vypadá, že vás nudím. So I will try to sing some songs to wake up myself. Tak zkusím něco zahrát, abych se probudil. I have nothing to tell. Nemám, co bych vyprávěl. What do you want me to tell you? Co byste chtěli, abych vám řekl? I need a clue. Potřebuji nějaký návod. Okay. Nothing. Nic. Jak vypadá tvůj život jako normální den, normální, obyčejný den, jeden den z tvého života. What does a normal day of your life look like? Oh. That was a big question. To je velká otázka. Now I live in Sweden for 15 years. Já teďka žiju ve Švédsku už 15 let. And my normal day is I'm sleeping from the morning 5 o'clock to about 10, 11. Then I drink coffee. Normální takový den je, že spím, jdu spát ráno v 5, tak asi do 10, do 11, pak si dám kafe. Then I drink coffee again. Pak si dám zase kafe. And then I cannot wake up. It takes about 2 hours for me to wake up. Trvá mi se probudit, asi 2 hodiny mi to trvá. Then I go out to the garden. Pak jdu ven na zahradu. If there's anything I should do there in the garden and somewhere, Když tam je nějaká práce na zahradě, tak dělám tu. then I see what I'm going to do. A pak se podívám, co budu dělat. Then I go inside the house very rapidly, very hasty, A pak jdu velmi rychle zpátky domů do domu. and take coffee break. Dám si pauzičku na kávu. And then after coffee break, I go out
to see what I'm going to do. A pak zase jdu ven, podívat se, co budu dělat. I'm looking at it. Dívám se na to. Then I go back Pak for another coffee break. jdu zase zpátky domů, dám si zase kafe. That's my daily life. To je můj každodenní život. So the daily life among my people is different. Among my people in Inuit. Ten každodenní život mého národa vypadá jinak. I am from the northernmost place in the whole world. Já jsem z toho nejsevernějšího místa na celém světě. A long time ago, my ancestors went there to the northernmost place. There's a Canada, Northwest Territories, and Canada, the East Coast side. So up there in Greenland, northern part of Greenland, there we are 800 people. Před velmi dávnou dobou tam přišli mý předci, tak jako je severovýchodní pobřeží Kanady, to severovního teritoria, tak vlastně takhle hodně na sever, na nejsevernější části Grónska, tam žije můj kmen, 800 lidí. Our tongue is not Greenlandic tongue. Náš jazyk není grónština. It is the language of Alaska Inuit and Chukotka Inuit and Siberian Inuit somehow, and Ainu people in Hokkaido, Japan. They have almost the same tongue as we have. Je to stejný jazyk, jaký mluví Indiáni na Aljašce, Indiáni Eskimáci na Aljašce, na Čukotce, a lidé na severu Japonska taky mluví velmi podobným jazykem. A na Sibiři. And we have, our stories are telling us that our ancestors was living in a riverside. The elders was on the other side and the youngsters in the there. Naše příběhy vypráví o tom, že naši předkové žili podél řeky. Na jedné straně byli ti stařešinové a na druhé straně byli ti mladší. So one summer when they couldn't cross the river because it's very broad and very strong. What do you call it? The stream. A přes tu řeku se nemohli jen tak dostat, protože ten proud byl velmi silný a ta řeka byla velmi široká. And there were 3 rivers. Byly tam 3 řeky. So in summertime they stay where they are and fishing, and sometimes they go to the sea to hunt the mammals. A v létě byli tam, kde byli, rybařili, občas jeli k moři chytat savce. And then one day the youngsters saw that their elders were not there anymore. They were Jednoho dne si ty mladší všimli, že ti stařešinové tam najednou na tom druhém břehu nejsou, že zmizeli. So when winter came and they could cross the river, they were trying to follow them. A oni se snažili dostat se přes tu řeku a následovat je. So it's a long, long, long time ago. To bylo hodně dávno. Some of them went, some of the youngsters went east and some of them south, and many directions to find their elders. Někteří z těch mladých šli na východ, někteří šli na jih, šli do různých směrů, aby našli ty své stařešiny. And these stories are also the stories of the Native Americans. A
tyhle příběhy jsou velmi podobné jako ty příběhy amerických indiánů. And I also understood that the Amazonian people, also nations, Amazonian nations, also have the same stories as we have. A já jsem zjistil, že i indiáni z Jižní Ameriky, z Amazonie, mají velmi podobné příběhy nebo stejné příběhy jako my. And Mexicans was actually also mixed with the Eskimo blood. Their DNA is also mixed with the Inuit, my people. Mm. A i Mexičané jsou promísení s eskimáckou krví. That's why our songs are very similar. To naše písně jsou hodně podobné. And our stories are very similar in the basics. Příběhy mají velmi podobný základ. And the way of life is the same. A způsob života je stejný. So maybe my ancestors who went north, they were not smart. Možná ti moji předkové, kteří šli na sever, nebyli příliš moudří. Because it's cold there. Protože tam je zima. Why didn't they go to the place where they were warm? Proč nešli radši někam, kde je teplo? But what I know is they were escaping some aggressive nations. Ale co já vím, že oni utíkali před nějakými agresivními národy. So they stay away to keep the peace. Takže šli hodně daleko, aby si udrželi mír. And they were isolated for many hundred years, probably 1,000 years. A mnoho stovek let, možná i tisíce let byli v izolaci. How can people in small numbers be able to survive where the Arctic darkness is? Jak může taková hrstka lidí přežít v arktických podmínkách, té zimě a tmě? Now, more than a week ago, the sun went down for good this year. Před o něco víc než týdnem tam slunce zapadlo letos naposledy, už nevidě. And there will be no sun for 4 months. A další 4 měsíce tamto slunce nevyjde. And the day will look like you see out of the window. A ten den tam vypadá tak, jako to vidíte tady z okna. So in about a week, it will be like that in daylight. In daytime. Zhruba za týden to bude takhle tam vypadat v běžném dni. 2.5 months. 2,5 měsíce. Totally dark. Naprostý tmy. And many explorers in 1700, 1800, they were thinking that there could be no people there. Mnozí průzkumníci v 18. 19. století si mysleli, že v téhle tmě tam nikdo nemůže přežít. Because of many of these expeditions, they lost a lot of men. Spousta expedic, která se tam vydala, tak ztratila mnoho mužů. And they say there can be no people there. It's too hard, it's too tough. A oni říkali, tam nemůžou žít lidi, je to tam příliš drsný, příliš tvrdý. How could they survive? Jak mohli Small přežít? numbers in the Arctic, Taková hrstka lidí where there is a long night v arktických podmínkách. with Dlouhá no noc, trees, žádný stromy, only snow. jenom sníh. Just like when you see the moon, Tak jako když vidíte měsíc, it seems like being empty for life, no life. tam taky vypadá, jako kdyby tam nebyl žádný život. This was our connection.
tohle bylo naše spojení. The heart, Srdce, the consciousness, vědomí, not the brain. ne mozek. This one Tenhle is the physical part. je jenom fyzická část. It's taking care of the body, Ten se stará o tělo, healing it. léčí ho. It's like a computer. To je jako počítač. When there's a virus in your body, the computer took away the virus. Když máte v těle nějaký virus, tak ten počítač zařídí, aby ten virus šel pryč. Or something could be in your toe where the soul is freezing. A nebo třeba máte něco v palci u nohy, kde duše zamrzla. Then the brain, as a computer, sent some warm. Tak ten mozek jako počítač tam pošle teplo. Because in this body, Že v tomhle těle there are many souls tam je mnoho duší, separately taking care of the body. který se odděleně starají o to tělo. So every itch of the nail, of the fingers, of the hair, they are inhabited with a soul. Každý nehet, každý kousíček prstu, každý vlas obsahuje v sobě svoji duši. They are busy taking care of the body. Together with the brain, they tell the brain, take care of us. A ty se starají o to tělo, říkají mozku, jak se má starat o to tělo. But our consciousness Ale naše vědomí is the connection to the ancestors. je propojení s předky. Through this, Skrze tohle. that's their heart. To je jejich srdce. It has nothing to do with the rhythmical to the song. Nemá to nic společného s rytmem písně. The heart beats as feels like to do it. The heart beat not as you wish, sometimes very fast, sometimes slow. So the song is continuing as the song, but the heart is different, so you can drum not rhythmical to the heart. The song and drumming has different rhythm. Tlukot srdce a píseň mají jiný rytmus. Jiným rytmem se odmluví. And the dances of the body, the third rhythm, Třetím rytmem je tanec těla. they are not trying to what do you call it, trying to harmonize. Nesnaží se o harmonii nebo o sladění. They are just moving as they wish to do. They are free. Pohybují se tak, jak se chtějí pohybovat. Jsou svobodní, jsou volní. So, but these are working together. A tyhle tři věci pracují společně. So that's how the connection is. Tak se navozuje to spojení. They could survive in the Arctic with blizzards where you cannot see far. When it is storming, it's just like snow, it's like sandstorm. You cannot see nothing. Dokázali přežít v těch arktických podmínkách, i když tam jsou bouře, ten sníh tam lítá jako písek v bouři na poušti. And there's no trees to stop the wind. Nejsou tam žádný stromy, které by zastavili vítr. There's snow, it's like ice, Ten sníh je jako led, making wind get stronger
wind is falling down behind the mountain. Když letí ten vítr, tak se tím ještě zesiluje, když letí z té hory. And these people, Tihle lidé they could survive dokázali přežít, because they have no chief to control them. protože nemají žádného náčelníka, který by je ovládal. Each of them, Každý z nich, každý jedinec they were masters of their own life. byl mistrem svého vlastního života. Nobody told them what to do. Nikdo jim neříkal, co mají dělat. Nobody told them to have a certain skills for hunting. Nikdo jim neříkal, jaké konkrétní mají mít schopnosti k lovu. So 200 people 200 lidí. have each of their skills. Každý z nich má své jedinečné schopnosti. And they were responsible for their own life. A každý z nich zodpovědný za svůj vlastní život. That was the main thing. To byla ta hlavní věc. Then they were responsible for the whole region to live, Byli zodpovědní za celou tu oblast, ve které žili. because when they were hunting, Protože když lovili, they struggled. They struggled to get an animal. tak bylo náročné chytit, získat nějaké zvíře. When they get the animal, Když dostali to zvíře, they share it with the others. tak ho sdíleli s druhými. Sharing was the Sdílení, key of the survival. sdílení bylo klíčem k tomu přežití. They were taking care of each other. Starali se jeden o druhého. Even though they were individuals with their own life and masters of their own life, they were depending on each other to support each other. Když každý z nich byl mistrem, vládcem svého života, tak zároveň věděli, že jsou v tom spolu, že se starají jeden o druhého. And to be able to survive, A aby dokázali přežít, these people needed a connection to their ancestors and descendants. tihle lidé potřebovali spojení, propojení s předky i s potomky. And their stories and their songs reminded them about their origin life. A jejich písně a jejich příběhy jim připomínali o původu jejich života. Ay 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 ay. And they knew their task as a human being walking on the earth. Věděli, jaký je jejich úkol jako lidských bytostí, které kráčí po zemi. The key was to take care of each other. Klíčem bylo starat se jeden o druhého. That's why we don't have a word for war. Proto my nemáme v jazyce žádné slovo pro válku. We don't know what warrior is. Nevíme, co to je válečník. We don't know the strong person or the one who is stronger than the others. Nevíme, jaké to je, když někdo je silnější než někdo druhý. We don't know the word power. Neznáme slovo moc. We don't know the word. There are so many words we don't know, like Je tolik dalších slov, který vůbec neznáme, vůbec nemáme. superior. Třeba jako nadřazený. We don't know what it is. Nevíme vůbec, co to znamená. We don't know the nationalities. Neznáme národnosti. We don't know about owning the land. Nevíme, co to je vlastnit zemi. We don't know about race. Nevíme, co je rasa. We don't know about laws of human. Neznáme
zákony, lidské zákony. Actually, we didn't know about human-made values. Nevíme, neznáme ty lidmi vytvořené hodnoty. We lived only with this connection to our ancestors. My jsme žili jenom s tímhle propojením s našimi předky. The harsh Arctic life was keeping us to be connected. Ten drsný arktický život nás udržoval v tomhle propojení. And very, very tough life where your life, physical life, is always in danger if you are not aware of what you are doing, if you are not aware. Ten fyzický život tam byl velmi těžký a museli jste neustále přesně vědět, co děláte, být si vědomi toho, co děláte. When it is dark, Když je tma, your senses, your space is huge. ale vnímáte smysly, prostor, ten prostor je ohromný. You hear far away. Slyšíte hodně daleko. You smell the air changing. Cítíte změny. You feel the animals out there. Cítíte ta zvířata, vnímáte ta zvířata v dálce, Under the ice. pod ledem. You just touch the ground. Jenom se dotkneš země. Then you have a cell phone Jako kdybys měl telefon, mobil. and you call your family who are far away. Zavoláš své rodině, která je daleko. When they feel something, Když oni něco cítí, they do the same. oni udělají to též. Then they localize. We should go there and to meet them because now they have caught a big animal. A ty víš, že tam máš přijet a potkat se s nima, protože chytili velký zvíře. This is incredible. A to je neuvěřitelné. I know Já vím. because I have been living in Europe since 1999. Protože žiju v Evropě už od roku 1999. I was shocked Byl jsem v šoku. to understand people were not connected to their consciousness. Když jsem viděl, jak lidé nejsou propojení se svým vědomím, They were busy with their mind. všichni byli zaměstnaní svou myslí And they had a system to control them. A system to control them. a žili v systému, který je ovládá. And they have a lot of things. Všichni mají spoustu věcí. In the beginning, I didn't understand why they have a lot of, just like I have right now. Na začátku jsem vůbec nechápal, proč mají všichni spousty všeho možného, jako já tady mám třeba teďka tady. Because we know life has nothing to do with a shaman, My víme, že život nemá nic společného se šamanem. life has nothing to do with the positions. Život nemá nic společného s tím, co vlastníme. Life has nothing to do with how big house you have. Život nemá nic společného s tím, jak máš velký dům. Life has nothing to do with how big your car is. Život nemá nic společného s tím, jak máš velký auto. Life has nothing to do with man-made values. Život nemá nic společného s těmi hodnotami, které my jsme si jako lidé vytvořili. The shock was these people were willingly to die for their positions. Já jsem měl ohromný šok, když jsem viděl, že ti lidé ochotně umírají kvůli svému majetku. They were willingly to kill for their values. Ochotně zabíjeli pro své hodnoty. They were willingly to reject people in need.
mě odmítali lidé, kteří potřebovali pomoc. Their mind was so manipulated. Jejich mysl tak zmanipulovaná, They live in the fear. že žijí ve strachu. Someone put the fear inside their mind. Někdo vložil ten strach do jejich myslí. And the word enemy is inside the mind. Enemy, yes. Enemy. Yes. A v jejich hlavě je to slovo nepřítel. We don't have this word. My tohle slovo vůbec neznáme. We have only word for sharing, My máme jenom slovo pro sdílení, caring, starání for se o others. druhé, supporting, podporování, and taking care of each other. starání se jeden o druhého. When someone was in need, we are there to support them. Když někdo potřebuje pomoc, tak my tam jsme, aby jsme je podpořili. And we don't have a word for thank you, A nemáme slovo děkuji, because thank you is obligating you to return. protože to pay. slovo děkuji tě zavazuje k tomu vrátit to zpátky. Not among us. Ale u nás ne. When we give a gift, Když my dáme dar, we give it with our heart. my ho dáme ze srdce. So these people can continue living on the earth together with us. A tak ti další můžou dál žít společně s námi. By supporting them and helping them, we are helping ourselves. Tím, že je podpoříme, tím, že jim pomůžeme, tak pomáháme sami sobě. Because one day we'll be in need, Protože jednoho dne třeba my budeme potřebovat pomoc. and there will be others to support us and help us. A budou zase jiní, kteří nám pomohou a podpoří nás. So to see people that have split into many groups in the Western life, Vidět lidi v tom západním světě, kteří se rozdělili do mnoha skupin. very brilliant people, intelligent people, Velmi moudří, inteligentní lidé. they were weak Byli because of slabí the fear díky strachu and split. a rozdělení. They cannot gather to Nedokáží support se each other, sjednotit, aby se vzájemně podporovali. because every time they get the help from others, Protože kdykoliv dostanou od někoho pomoc, they were suspicious. tak jsou podezíraví. Why is he trying to help me? Proč mi ten člověk pomáhá? Because they have to pay back. Možná to budu muset nějak splatit. So this was a very different, opposite to the life of the life. A tohle je úplně jiný, úplně protichůdný život našemu životu. The man-made life has taken over and split the people. Ten život, jak si ho přetvořili lidé, převládl a rozdělil lidi. Very interesting. To je velmi zajímavé. But this is perfect. Ale tohle je dokonalé. Because I'm going to tell you why we are here on the earth Já vám řeknu, proč jsme tady na zemi. after the small break. Po krátké pauzičce.
We came to the earth Jsme přišli na zem without our memory. bez naší paměti. That has the purpose A to má svůj účel, that we are dealing with the life without memory. to, že se musíme potýkat se životem bez paměti, But still have the connection to our subconsciousness. ale pořád jsme propojeni s naším podvědomím. Because on this earth, Protože na téhle zemi, when the creation here is the lowest and hardest place to live a life, tohle stvoření tady, to je to nejnižší, ten nejtěžší život k žití. we wanted to learn the life without having a memory. My se chceme naučit, jak žít bez toho, aniž bychom si pamatovali. Just to take care of the garden. Jenom se starat o zahradu. At the same time, we are taking care of each other, A the whole zároveň creation. se staráme jeden o druhého, o sebe navzájem, o celé stvoření. So it happened when people up there, the heaven is all over. Heaven is all over. There's no down or up. A Surrounding us. nebe je tady všude, nebe nás obklopuje, není žádné někde nahoře nebo dole, nebe nás obklopuje. So there were people who had returned from the earth, coming home, coming back to their origin life. Byli lidé, kteří se vrátili ze země ke svému původnímu životu. They had been experiencing something which the people of the other level never heard of before. Tihle lidé zažili něco, co ti lidé na těch jiných úrovních nikdy předtím nezažili. Because way up there, they have the same life as we have, but on the different level. Protože tam nahoře oni mají stejný život, jako máme my, ale na jiné úrovni. They also go to the lectures in the heaven. Taky tam mají své lekce, tam v nebi. So they were very interested in coming to people who have been experiencing life on the earth. A velmi je zajímalo, jaké to je slyšet od těch lidí, kteří žili na zemi, kteří se vrátili z země. These people was talking about feelings. Tihle lidé jim vyprávěli o pocitech. And these people up there who live in the harmonized, very, very harmonized life do not know what the feelings is. A ti lidé, kteří žijí tam nahoře v naprosté harmonii, nevědí, co jsou pocity. Of course, they are trying to explain it to them. Ale samozřejmě ti lidé, kteří jim to vypráví, se jim to snaží vysvětlit. It will be like if I tell you how we live there in the Arctic, our life in the Arctic when we are hunting. A je to velmi podobný, jako když bych já vám vyprávěl, jak my žijeme tam na severu a lovíme. You will have some imaginations Mohli byste si to tak nějak představit, of what I'm telling you, co trying vám to asi understand. říkám, jak to asi pochopíte. When you get there to my place, A když tam přijedete, tam odkud pocházím, you will understand your imaginations
were too far away from the reality. Tak byste pochopili, že vaše představivost byla velmi vzdálená od reality. So that's how we think. A takhle my přemýšlíme. Our manipulated mind has a different reality than the real reality of nature and the cosmos. Naše zmanipulovaná mysl má jinou realitu, vidí realitu jinak, než je realita skutečně přírody a vesmíru. But there, wherever it is, there were people who are clean in their mind and consciousness. Ale tam, ať už je to kdekoliv, jsou lidé, kteří mají čistou, jasnou mysl a vědomí. Or listening to these people who have been experiencing it was so exciting to be a being on the earth. A poslouchali ty nadšené lidi, kteří přišli vyprávět, jaký to je prožívat ten život na zemi. It feels like infinite. Je to úplně nekonečný. It's like the pain Je tam ta never ends. bolest nekonečná. And all these feelings never end. A všechny ty různý pocity, které nikdy nekončí. So while they were speaking about this with enthusiasm, A jak tak o tom s nadšením vyprávěli, affected some people there who were listening. tak to ovlivnilo některé z těch, kteří tomu naslouchali. There were some people talking to each other. Ti lidé si tam říkali navzájem, Maybe I should try to go there to the earth also, možná bych to taky měl zkusit jít na zemi. to try to understand what the feelings is, what the feelings are. Abych zkusil pochopit, co to jsou ty pocity. So that's how everything began. A takhle to všechno začalo. Now we are here A teď jsme tady, with no memory, bez paměti. with a lot of feelings Máme spousty pocitů of everything we experience in this life. všechno, co prožíváme v tomhle životě. So they have also a kind of a company there. Oni tam mají taky takovou společnost, There you can go and subscribe yourself to prepare for the, or what you can call it, an astronomical experience or something like that on the earth. do téhle společnosti můžete přijít a oni vám pomohou se připravit na ten vesmírný sestup, astronomický sestup na Zemi. So you have friends because it demands and requires that you have at least 3 or 4 or more to assist you to be sent to the earth. Máte tam přátelé, máte aspoň 3-4 lidi, kteří vás doprovází na ten sestup na Zemi. So they make a plan. A udělají plán. It's mainly the one who wants to go to the earth. She is or he is making a plan from the beginning. Ten, kdo se rozhodl, že sestoupí na tu Zemi, tak si udělá nějaký plán od začátku. And they spread it out with some programs. Až do konce má tam nějaký program. There will be some incident where I experienced this one. Tady bude nějaká nehoda, kde zažiju tohle. And there I probably lost myself and the life of mine. Yes, I put it here. And I put it here. My life where I am confused and everything is fucked up. A
tady třeba si dám to období, kdy úplně se ztratím a úplně můj život bude úplně v troskách. And maybe there are the same place I will make some frustrations. A možná tady si dám nějaký frustrace. And I will be so angry and put some anger also. A tam ještě nějaký vztek. And the other side, who has been experiencing this one? No. Take care. Because I tell you, you will go crazy if you get too much of this. A ti, co už na té zemi byli, tak mu říkají, počkej, trošku opatrně, jo, protože z toho se zblázníš, to mít takhle všechno pokupě. No. Ne. I am there to experience. Já tam chci si to prožít. I put more spices. Ještě to trošku okořeníme. There. What do we do with it? It's only one night. It doesn't matter. I just put some more of this experience and here, spread it out all over. To je jenom jedna noc. Ne, ještě tam něco přidáme, tak to ještě rozprostřeme. Mixed it with everything. Pěkně to všechno promícháme. Looks good. No, vypadá to dobře. And this person who is the kind of advisor and the consultant. A ten poradce, ten jenom jako... They say, no. You have to pick something away because you will have no memory. A říká, musíš něco dát pryč, nebudeš mít paměť, nebudeš si pamatovat, odkud jsi přišel. It will feel like it's infinite, that never-ending life with all these feelings. Pocit, že to je úplně nekonečný život s těma všema pocitama. Oh, I know infinite. I am living in the infinite, so there's no problem. Ale teď já znám, jaký to je být nekonečný, já žiju v nekonečnu, to není přeci žádný problém. Okay. No dobře. They give up, okay. Tak to vzdá. Then they choose their parents. A pak si vybere rodiče. This woman and this man should be my father. Žena, tenhle muž, to bude otec. I put some brothers and sisters who are going to challenge me. Bratry a sestry, který mi budou dávat výzvy. This mother is too nice. Tahle matka je moc hodná, dám tam tuhle. And the father is maybe I put alcoholic father. A ten otec je moc v pohodě, možná tam radši dám alkoholika místo toho. Yeah. Now the family is okay. Now uncles and aunts who are this aunt. A teď ta rodina už je v pohodě, tak That is the worst. ještě tuhle tetičku tam dáme, která je nejhorší. So everything that we are putting in our plan. Takže všecko si to tam dáváme do toho našeho plánu. Then family here, and you put other people also in your plan to meet you. Takže ta rodina, ta je naplánovaná a pak si tam dáš ty další lidi, který potkáš cestou. Coincidentally. Náhodou. They will be saying something. A tihle lidé ti něco I řeknou. put this one here, this will be a coincidence of meeting here. Tady bude náhodný setkání tady. Computer program to tell me, to get me very angry. Program, něco tam naprogramujeme a ty mi řekneš něco, co mě strašně naštve. No, I put more angry words. A dáme tam ještě víc steků. All the way. Po celý té cestě. Then you choose Pak si vybereme, the look jak bude vypadat. and the body. To tělo, Everything is there. všechno tam je. Okay, we put it into a zip.
dáme to First, we go to the masters of life. a jdeme k mistrovi života, k vládci That's the života. creator. Creator, the God, creator. Tam je Bůh, tvůrce, stvořitel. And there are master shamans. Among them is the greatest shaman, Yeshua. A pak jsou tam ti šamani, ten hlavní šaman Joshua. And you give it this chip so they can see how it is, Dáš jim ten čip, oni se podívají, jak to tam je. and they will only approve A oni to schválí, if there is a purpose jenom když tam je nějaký účel. to take care of the creation, their creation, Že se postaráte o to jejich stvoření. and taking care of everybody A že to se support the postaráte life. o všechny, o ten fyzický život. And in this also they can see that this person who are going to the earth also have a bit, will be having a chance to challenge itself, to develop, A taky, když vidí, že ten člověk, který si vybral jít na tu zemi, tam bude mít nějaké výzvy, které mu pomohou vyrůst. to make through the processes they are getting through in the life on the earth without having any memory. Vyrůst skrze ty všechny procesy, kterými projde tím životem bez své paměti. So the creator and all the shamans are looking at this, Takže ten stvořitel a ti další šamani se dívají na to, na ten plán. and they ask this person who are going to the earth, are you sure you want these frustrations here and angers and something like that? A ptají se toho člověka, té bytosti, která chce jít na zem, jsi si jistý, že tam chceš tuhle všechnu frustraci a ten vztek? Yes, I want to try just for a night, you see. Jo, já si to chci vyzkoušet aspoň na jednu noc. Okay, No dobře, remember, ale pamatuj, you have a free will, máš svobodnou vůli, however you will do jak s tím naložíš. is your own decisions. Je tvé vlastní rozhodnutí. And remember, you can create also. A pamatuj, že můžeš také tvořit. Be aware of what you are doing, Buď si vědom toho, co děláš. what kind of creation you are going to do. Co budeš tvořit, jak budeš tvořit. With your mind, with your spirit, you will be able to create whatever. Svou myslí, svým duchem budeš schopný tvořit cokoliv. This can be dangerous if you are not careful or aware of what you are doing. To může být nebezpečný, když si nebudeš vědomý nebo nebudeš opatrný, jak s tím zacházíš. Just for one night, I'll be surviving. A teď je to jenom jedna noc, to přežiju. So they put him in a certain box Tak ho dají do bedny to the earth. a pošlou ho na zem. The mother is now pregnant. A teď je maminka těhotná. And the first thing when they went going out of the mother, A první věc, když to miminko vyjde ven z té matky, screaming, křičí. screaming, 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 all the way. Křičí. All the whole life. Celý život. Eternal life. Nekonečný. Infinite feelings. Nekonečný pocity. And you complain and complain and complain. A ty si stěžuješ a You stěžuješ. are angry and angry and angry. A jsi strašně naštvaný a nasraný.
And you are complaining and unsatisfied with how you look. A ještě víc si stěžuješ a jsi nespokojený s tím, jak vypadáš. I have not enough. I want more and I want more. A já nemám dostatek, já chci víc a víc. That's why we are here. A proto jsme tady. With no memory. Bez paměti. But we have the connection. Ale máme to propojení. Which is not a brain. To není mozek. The more intelligent ever, the cosmos connection. To nejinteligentnější, co může být propojení s vesmírem. That's our subconsciousness. To je naše podvědomí. In here, Tady. there is a brilliant brain. Tady je úžasný mozek. Which is the brain of the cosmos. To je mozek vesmíru. It can be activated Může být aktivovaný. when you feel something. Když něco cítíš. When the brain has no control no more. Když mozek už tě neovládá. If you hate, Když nenávidíš. You are releasing some energy. Uvolňuješ nějakou energii. The same with the feelings of love. A stejný to je s pocity lásky. Or when you see something that touches your heart, deep in your heart, the songs, the music and whatever. Nebo když se ti něco dotýká, něco se dotýká tvého srdce, třeba hudba, písně. And your tears are running. Začnou ti téct slzy. That's the connection. To je to propojení. The frustration Ta frustrace is releasing this energy. uvolňuje energii And there is connection. a přichází propojení. And you scream. A křičíš. What a beautiful scream. Takový nádherný křik. And you are there, A ty tam jsi you don't know nothing. a nevíš vůbec nic. You have lost your belief in life. Ztratil jsi svou víru v život. You only go to work or doing something because there's nothing else. Jenom chodíš do práce nebo něco furt děláš, protože není nic jiného. This is a challenge you are giving yourself. Tohle je výzva, kterou zdal sám sobě. And your friends A tví who are with přátelé, you, kteří they're jsou s watching tebou, you. oni se na tebe dívají, Filming you, videotape. natáčejí tě na kameru, Even when you sleep, i když spíš. even your thought I tvé myšlenky has the energy that they can see. mají energii, kterou oni vidí. And when you are looking at the others, your language coming out, unspoken language, they are filming it. A když se na někoho díváš, ty věci, které si myslíš, ani to nevyslovuješ nahlas, oni to vidí a filmují. And zooming it. Pěkně zaostřit. So every of your, what you are doing alone, Všechno, co děláš, když jsi úplně sám. and all the things that you don't want to mention to no one, A i věci, které bys nikomu nechtěl říct. is documented. Všechno je zdokumentováno. Everything, Všechno. everything. Úplně všechno.
and you are, what do you call, complaining about how you look. A ty tvoje stížnosti na to, jak vypadáš. Complaining about how you look, your body, and your all this, you are not satisfied with everything. Stížnosti na to, jak vypadáš, na to tvoje tělo a prostě pořád se stěžuješ na všechno možné. So every hit of the sense, is feeling everything on your life is, you are not satisfied with how you look. Everything. Všechno. How you look. Tady celou dobu prostě nejseš spokojený s tím, jak vypadáš. I want to be pretty. Já chci být hezký. I want to be the most beautiful ever. Já chci být ten nejkrásnější. All the way. Celou dobu. It's very funny when you return. A pak, když se vrátíš, tak je to fakt vtipný. And it's not funny either, because you will be so embarrassed. A zároveň to vůbec není vtipný, protože se cítíš tak trapně. And the God and Yeshua will not judge you. They are not judging you. A oni tě nesoudí, Bůh a Ježíš. You are only one to judge yourself. Sám sebe. They are just there and watching together with you. Oni jenom tam tak sedí a dívají se na to s tebou. And many others who wants to see how your life was. A spousta dalších, kteří chtějí vidět, jaký byl ten tvůj život. I could have done it better there. No tamhle jsem to mohl udělat teda líp. I don't want to see. Já se na to nechci koukat. Oh, but they put you to see it and you have to see Ale everything what you are thinking and doing. pěkně se na to koukej. Všecko, co jsi smyslel, všechno, co jsi dělal. So it's not about how you look. Není to o tom, jak vypadáš. It's not about your education. Není to o tom, jaký máš vzdělání. It's not about your nationality. Není to o tvý národnosti. It's not about your stupidity. Není to o tvý hlouposti. It's not about that you don't feel intelligent. Není to o tom, že se necítíš dost chytrej. It's not about intelligence. Není to o inteligenci. It's not about positions. Není to o majetku. It's not about being rich Není to o tom být bohatý. or good looking or beautiful or having the most beautiful dress. Nebo o kráse, nebo o tom mít ty nejhezčí šaty. It's not about how big car you have, Není to o tom, jak máš velký auto. how many cars you own, Nebo kolik máš aut. how big land you own, Kolik země vlastníš. what kind of politics power you have on the earth. Nebo kolik politické moci máš. And everything we admire with the man or a woman having this power, or we see them in magazines. Nebo ty muže, nebo ty ženy, který obdivujeme v časopisech, jako oni mají moc. Nic, o ničem z toho to není. These are worthless. That's nothing. To nemá nejmenší hodnotu. To vůbec nic neznamená. When you return, Když se the one thing vrátíš, is important. There. jedna jediná věc tam je důležitá. When you leave your body, Když žiješ ve svém těle, then depends on what kind of life you have been through. záleží na to, jakým životem procházíš. It can be very necessary for you to cleanse yourself before you go to the heaven.
může být nezbytný, aby ses pročistil, než se vrátíš znovu do nebe. Because you have been creating something of hate. Protože jsi vytvářel něco z nenávisti. And how do I know that? Jak já to vím? I am the hate. Já jsem ta nenávist. I am the hate. Já jsem ta nenávist. I am the evil one. Já jsem ten schopný. I know the place. Já znám to místo. And it's not funny. A není to vtipný. Absolutely. It's like you are burning all your life. Infinite feeling of burning. Je to jako když celý život prožíváš s tím nekonečným pálivým pocitem, jako když hoříš. It's like having a lot of worms in the brain. Jako když máš v mozku spoustu červů. Scratching yourself for every inch of this. Musíš se neustále škrábat. When you are cleansing yourself there. A když se očišťuješ. All these things you have been doing on the earth. Všechny ty věci, které jsi doteďka dělal na zemi, have to be clean. Musí být čistý. With the fire to get to the right place. Všechny věci, které děláš na zemi, musí být pročištěný ohněm, aby si mohl pak se vrátit. They know exactly. A oni ví přesně. When you leave your body. Kdy opustíš tělo. They know exactly your name. Oni ví přesně tvoje jméno. Your origin name. Tvé původní jméno. And they're just waiting for you. A jenom čekají. When you are there to be clean. Až cleansing. Se pročistíš. You straight out your hands. Rozpřáhneš ruce. And say, help me. Řekneš, pomoz mi. Then they will pick you up. A pak oni si tě vyzvednou. Because each of the creation, the Creator created. Protože každá část toho stvoření, ten stvořitel je to stvořené. Even as I told you, there are many souls in my body. Jak jsem říkal, v našem těle je spousta duší. Each of the hairs has their soul. Každý vlas má svou duši. Each of the grass, each of the leaves of the trees. Každý stéblo trávy, každý list. The Creator knows the name of each of them. Stvořitel zná jméno každého z nich. And when you leave your body, you will see them rise on the way to the heaven. A když opustíš své tělo, all over the heaven where they are. The cosmos is the heaven. Všude kolem celý kosmos je nebe a vlastně vidí, jak to tvé tělo stoupá. These are known by the Creator. A stvořitel o tom všem ví. Creator never forget its creation. Stvořitel nikdy nezapomene na své stvoření. The creation is very important to the Creator. To, co tvořitel stvořil, je pro něj velmi důležité. So each of you Každý jediný z vás are very important to the Creator. Jsi velmi důležitý pro stvořitele. Because you voluntarily came to the earth to support life. Protože jsi zvolil, byl jsi vybraný na zem, aby si podporoval život. They were asking you, are you sure you want to go down to this hardest life? A oni se tě ptali, jestli jsi jistý, že chceš jít tam dole, tam, kde je ten život nejtěžší? And you said yes. A ty si řekl ano. And you were told, Řekli ti, you have a password máš heslo. if you need help.
Když potřebuješ pomoc during your life, kdykoliv během života, when everything is incredibly so, I don't know how to express it, frustrating, když je všechno úplně, jak bych to řekl, frustrující, you are losing your job, přijdeš o práci, you are losing your family, přijdeš o rodinu, you are losing everything you appreciate and worship. And you appreciate and you're worshiping things you are worshiping, you are losing them. Že ztratíš všechny ty věci, kterých si ceníš a který zbožňuješ. You are lost in the alcohol. Nebo jsi úplně ztracený v alkoholu. You are lost in the drugs. Nebo ztracený v drogách. You are lost in the addictions, whatever it is. V závislostech. That destroying your life. Který ničí tvůj život. And you are only crying. A jenom pláčeš. Of depression. Z depresí. You are in the place where there's no hope for no one to live this life you are living. Žiješ v místě, kde už není vůbec žádná naděje. And your heart is hurting, pain. Tvoje srdce bolí. The password. To heslo. You straight out with your hands. Je takhle zvednout ruce. Help me. Pomoz mi. They were just waiting for your word, help me. Oni jenom čekali na to tvoje pomoz mi. Because only this word give them access to you. Protože jenom tohle slovo jim dá k tobě přístup. So they are actually knocking at you, knocking into you. We are here to help you, we are here to help you. Oni na tebe ťukají, klepají, my jsme tady, aby jsme ti pomohli. But you don't hear them. A ty je neslyšíš. Because you don't say this password. Dokud neřekneš to heslo. You don't feel it in your heart. Necítíš to v srdci. Feel it in your heart. Cítíte Go down to your knees or all your body and just cry it out, help me. Stačí jenom pokleknout nebo si lehnout na zem a křičet, pomoz mi. And you will feel someone touching you. Ucítíš, jak se tě někdo dotýká. And you will hear the voice. A uslyšíš ten hlas. We are here. My jsme tady. And suddenly you will feel something warm. Pak najednou ucítíš nějaké teplo. And you will see your life very clearly. A najednou vidíš svůj život úplně jasně. And the courage coming back to you. Znovu se k tobě vrátí odvaha. Everything is, oh yes, that's exactly that I was planning. Najednou vidíš, jo, všechno je přesně tak, jak jsem si to naplánoval. So your life is perfect. Takže váš život je dokonalý. Your life, there's nothing wrong with your life. S vaším životem není vůbec nic špatně. There's nothing wrong with your body. Není vůbec nic špatně s vaším tělem. There's nothing wrong with your mind. Není vůbec nic špatně s vaší myslí. Even though sometimes you go crazy. I když občas máte pocit, že se z toho zblázníte. Even though you go angry. I když se vztekáte. And hate someone. A nebo někoho nenávidíte. As long as you can love someone. Dokud někoho milujete. The waves are there. Jsou tam pořád ty vlny. Even if they are down like that, you see?
I když občas je to Sometimes they are even. nahoru, dolů a občas je to vyrovnaný. They are even sometimes. Občas se to vyrovná. You wanted that this life you are carrying right now. Jste chtěli přesně ten život, který teďka tady máte. And you knew from the beginning, A věděli jste to od začátku. I will go down to the earth Já půjdu dolů na zem, to support the life bych tam podpořil život. and carry the ancestors' life Abych on pomohl, me abych pomohl nést ten život předků. and pass it on to the next generation of life. Předal ho dalším generacím života. So your life is not your life. Tvůj život není tvůj život. It's the life of your ancestor you are carrying. Je to život tvých předků, který neseš. It's the life of your descendant you are carrying. Je to život tvých potomků, který neseš. So imagine Představ si, 2 billion years ago, 2 million years ago, or 200 years ago, možná 2 biliony let zpátky, 2 miliony let zpátky, nebo 200 let zpátky, there was a mother byla matka and a father. a otec. They were struggling A oni to neměli lehké. to keep this life, Snažili se udržet tenhle život, to pass it on to their descendants. předat ho svým potomkům. They're struggling 2 billions after, 2 millions after. You are carrying it. A teď, 2 biliony let později, 2 miliony let později, 200 let později, vy ten život nesete dál. If you are unsatisfied with your life, Když jsi nespokojený se svým životem, if you are criticizing yourself and judging yourself, když kritizuješ sám sebe, když posuzuješ nebo odsuzuješ sám sebe, not doing good enough, nejsem dost dobrý, nedělám to dost dobře, not only your ancestors you are criticizing, tak kritizuješ nejen svoje předky, you are criticizing the Creator who created you through your kritizuješ ancestors. stvořitele, který tě stvořil skrze tvé předky. How dare you? Jak si to dovoluješ? Don't judge yourself. Nesuď sám sebe For the Creator and for your ancestors, kvůli stvořiteli a kvůli svým předkům. they know you Oni tě znají, and love you with all their heart oni tě milují z celého srdce and say, we created you. a říkají, my jsme tě stvořili. Enjoy the life. A stejně ten celý život. Being in the life. Jseš živý, máš život. Please live this life for me because I want to experience the life together with you. Žij tenhle život pro mě, protože já chci zažít ten život s tebou. Your life, Tvůj život, even though it's not yours, když není tvůj, but the ancestors and the descendants of life you are carrying, ale ti předkové a potomci, kterým nese život, is a sacred life you are carrying. ten život, který neseš, je posvátný. Respect your life. Respektuj ho, cti ho. It's yours. Je tvůj. Who are carrying it Ty jsi ten, kdo ho nese. is your heart. Tvoje srdce, Is your mind. tvoje mysl. Is your body. Je to tvoje tělo. No one is going to tell you that you are wrong. Nikdo ti nemůže říct, že to je špatně. Creator is never wrong. Protože stvořitel není nikdy špatně. You are carrying this life to pass it on until you do the job, you return.
neseš tenhle život, abys ho předal dál a až tu práci odvedeš, tak se zase vrátíš tam nahoru. By respecting your life, Když budeš respektovat, ctít svůj život, you are respecting the life of others. tak tím respektuješ život ostatní. Because I am you. Protože já jsem ty, I am your consciousness. já jsem tvé vědomí You are my consciousness. a vy jste moje vědomí. Billions of people around the world Biliony lidí po celém světě is us, jsou námi, is our consciousness. jsou naším vědomím. And billions of the animals, A biliony zvířat, grass, leaves, tráva, water, fire, listí, voda, oheň. these are our consciousness, Tohle všechno je vědomí, part of the cosmos součást vesmíru, where we are from. z kterého my pocházíme. We don't have to worry about nothing. Nemusíme si s ničím dělat starosti. We don't have to worry about that we are part of the cosmos. Nemusíme si dělat starosti s tím, že jsme součástí vesmíru. The main importance is To hlavní, to nejdůležitější the moment of this life we are walking on this earth. je ten okamžik života, který my kráčíme tady na zemi. Enjoy it. Užijte si to. You will go to the stars after this life anyway. Po tomhle životě se stejně vrátíte do Don't worry hvězd, about it. tak si s tím nedělejte starosti. Worry about this life to enjoy it more than you do it right now. Dělejte si starosti jenom s tím, abyste si tenhle život užívali víc, než si ho užíváte teď. Turn off the lights. There was a shaman, his name was Payovalu. Byl jeden šaman, jmenoval se Payovalu. Kajoavalu. He was a great grandmaster shaman. Byl to velký mistr šamanů. Before someone was killing him, Předtím, než ho někdo zabil, he sang on zpíval the song of life. píseň života.
questions? Otázky. Já se chci zeptat. Jsi říkala, že jsi už 15 let ve Švédsku, a tak se chci zeptat vlastně, co tě k tomu vedlo odejít vlastně z té vlasti a jestli se tam nějakou vracíš a jestli jako vnímáš nějaký ty rozdíly mezi, vlastně ty jsi říkala, že bylo šok pro tebe, vlastně když přišel do Švédska, tak mě i zajímalo, jestli vlastně pociťuješ nějaký vliv tohohle našeho v uvozovkách civilizovaného světa vlastně na ten tvůj kmen, jestli tam jsou nějaké tendence to měnit. So I'd like to ask, you said that you've been living in Sweden for the last 15 years. What brought you there? What made you leave your tribe, your people? And do you sometimes go back to your people, to your tribe? And if you go there, is there any influence of the Western world that you can see? Well, she's the reason of this Swedish woman being in the Sweden. Tahle žena je důvodem toho, proč žiju ve Švédsku. And her heart, Její srdce, hate and love never separate from each other. nenávist a láska se nikdy neoddělí jedno od druhého. And the love is keeping the life, Ta láska udržuje život, even though the hate is included in the life. i když je v tom životě zahrnutá i nenávist. So she is keeping us together. Ona nás drží dohromady. Even though I am impossible, so she was able to keep me. Když já jsem úplně nemožnej, tak ona dokáže mě držet. And I visit my people. A navštěvuju svůj lid. And we were supposed to go there this summer, but it was not possible Měli jsme tam jet to prošlé léto, ale nebylo to možné because of the COVID. kvůli covidu. And we were there last time in 2019. Naposledy jsme tam byli 2019. And when I was there as a hunter, A když jsem tam byl jako before lovec, I went to Europe, ještě předtím, než jsem začal žít v Evropě, we live with our ancestors' way of life, combining with the so-called new technology. žijeme pořád stejným způsobem života jako naši předci, kombinovaným s moderními technologiemi. So we combine the life with our way of life, you call traditional life. Takže kombinujeme to, co říkáme tomu tradiční život, But we were also aware of the modern life ale zároveň jsme si vědomi moderního života, when it works. když to funguje dohromady. So because the creation of man has the beginning and the end, Protože to stvořené lidmi má začátek a konec. they have some weaknesses and it breaks sometimes and very often. Tak ty věci mají různé slabosti, občas se rozbíjí, často. So it's better to keep the foundation of life in the Arctic, which we inherit from our ancestors. A proto je lepší udržovat ten život na základech toho, co nám předali naši předkové tam v Arktidě. So we know that this technology cannot last forever. My víme, že tyhle technologie netrvají věčně, nemají věčnou životnost. But the life on the earth will last forever. Ale život na Zemi bude trvat věčně. So when new things come and go, A když nové věci přijdou, zase odejdou, we grade them and say, okay, thank you when they are over.
vděčností jim poděkujeme a rozloučíme se s nimi. And continuing the way of life with our ancestors. A dál pokračujeme stejným způsobem života jako naši předkové. Of course, many of my people, I will call them my people, even though I don't own them. Mnozí z mých lidí, já jim říkám moji lidé, i když je nevlastní, They also lost in the life of these possessions. tak se taky ztratili v tom životě, majetku, vlastnění. So the life there is not different from yours here. A jejich život není nijak odlišný od vašeho života tady. We are not different from each other all over the world. Na celém světě nejsme rozdílní. Because everybody, with no exception, Protože každý, bez rozdílu, bez výjimek, feel the life in many ways. cítí život různými způsoby. The same way as you feel it. Stejně tak, jak to cítíte vy. In the Arctic, we feel the same way. A stejně tak to cítíme my v Arktidě. The joy and frustrations and happiness and anger. Ty pocity a frustraci a bolest a radost a vztek. So I am not different from you, you are not different from me. Já nejsem jiný než vy a vy nejste jiní než já. We are all the same. Všichni jsme stejní. More questions? More questions? Ještě nějaké další otázky? Když se zeptám, tak řeknu několik vět, abych si potvrdila, že jsem to vnímala správně. Before I ask my question, I will say a few sentences just to check that I understood well, that I feel it well. Říkal jsi, že než někdo přijde na zem, tak kdo přijde na zem, tak přichází vždy s nějakým plánem. You said that when somebody is coming to Earth, they are coming with a plan. A ten, kdo sem přijde, má i ty emoce. And the person who comes here also has the emotions. Všechno tady to má, tedy i buňka vlasů. Everything here has it, even a cell in our hair. Když se zeptám trávy, zda ji můžu sníst, So when I ask the grass if I can eat it, a dostanu odpověď, že to je její smysl, ale ona nechce, protože má taky své vlastnosti a nechce, abych ji snědla. and the grass says it's my purpose, but I don't want to be eaten because I also have my qualities, my characteristics. Můžu ji sníst. Can I eat it? It's up to you. Záleží na tobě. Pochopila jsem to správně, že ta tráva si to může takhle říkat? Did I get it right? That the grass can also say it like this? It's up to you. To je na tobě. That's a communication between you and the grass. To je komunikace mezi tebou a tou trávou. So the way you do it is not wrong. The way she is doing it is not wrong. To, jak to děláš, není špatně. There's a process between you and the grass. Je to proces mezi tebou a tou trávou. Děkuji. Thank you.
chtěl jsem prosím zeptat, jestli slyšel o sibiřské poustevnici Anastázii. Have you heard about Anastasia? I have heard about Anastasia name, but I don't know what the purpose is. The Siberian woman who lived there all by herself in connection with nature. Mm-hmm. So then, okay, yep, now I know. Thank you. What about her? About her? Have you heard No, about her? only the name. I know only the name, but not her. Mm-hmm. Znám to jméno, ale nevím o ní. Tak si chtěla zeptat, jestli ten jeho kmen teďka je vlastně stále izolovaný, nebo už se to nějak, oni říkají, že někde dojíždí, takže asi... Is your tribe still isolated or somehow more connected now to the world? Oh, they have internet. Mají internet. When it works. A ten funguje. And there's a planes which land and go. Jsou tam letadla, které tam And přistávají. we have houses like here, Máme domy, jako lidi but tady, mostly it's made of wood, ale většinou ze dřeva, which is imported from the places where they are selling the wood. a to dřevo tam je dovezené z míst, kde prodávají dřevo. And then we have some primuses and stoves, and A máme we kamna, have electricity. máme elektřinu, And actually, not different from your life right now. takže vlastně teďka ten život není zas tak jiný než život váš tady. But when we go and visit our friends who live about 9 hours away, Ale když jdeme navštívit naše přátele, kteří žijí 9 hodin cesty daleko, then we take on the first clothes not to freeze. tak si musíme navlíknout to chlupatý oblečení, aby jsme nezmrzli. Then suddenly we are in the origin life of our ancestors, A pak traveling with dog sled. putujeme navlečení v těch kožešinách, na saních tažených psy, tak jako naši předkové. Otherwise, similar to your life, except when we are hunting, A ten život je celkem podobný vašemu, kromě toho, když jdeme na lov. and traveling in winter time. Traveling in winter time, A když cestujeme v zimním období, then we use the origin way of traveling, tak používáme ten tradiční způsob cestování, because it's more secure. protože je to bezpečnější. Já bych se zeptala, jak se vyrovnat se smrtí někoho blízkého. I want to ask how to deal with death of somebody close to me. Oh, the death is the construction of a human. Smrt je něco, co si stvořili lidé. The death do not exist. Smrt neexistuje. It's just a kind of transforming to your origin life. Jenom je to transformace do tvého původního života. You live, we call it, the breath has left the body. My říkáme, dech opustil tělo. And the breath is the dust of the stars. Dech je prach hvězd. The breath of our ancestors. Dech našich předků. So we accept when someone leaving the body, Když někdo odejde, opustí tělo, tak to přijímáme. because sometimes they return, reincarnate. Občas se vrátí, reinkarnují se. Of course, A samozřejmě, when we don't see this person in person as they were,
Když my vidíme toho člověka v jiném těle, než byl předtím, as the being walking on this earth, we miss them also. tak my jako člověk, který tady kráčí na zemi, taky většinou mineme. And we have right to grieve A when they left. máme právo prožívat žal, když odejdou. But we know they are going to the place, the most wonderful place in the whole life. Ale my že jdou na nejkrásnější místo v celém životě. Especially when they have been suffering very much because of the illnesses. Tím spíš, když víme, že třeba hodně trpěli díky nemoci. We accept that they are now pain-free. Tak přijímáme to, že teď jsou už bez bolesti. And living the most beautiful life. A žijí ten nejkrásnější život ve věčnosti. So there's no beginning of life. Není nic jako začátek života. There's no end of life. Není nic jako konec života. Life has no death. Život nemá smrt. Life cannot die. Život nemůže umřít. Life is always the same and never change. Život je stále stejný, nemění se. Life is eternal. Život je věčný. Only the body here, the physical body we have here, Jenom to fyzické tělo, které tady máme, is adapted to this life. je přizpůsobené na tenhle život. We leave it My ho tady necháme, to go back to our home. abychom se vrátili zpátky domů. So we can say we are on vacation here Mohli bychom říct, že jsme tady na dovolené, and challenging ourselves že jsme si dali takovou výzvu, and challenging our process in life. že jsme si dali výzvu tohohle procesu života, To develop our consciousness. abychom rozvinuli své vědomí.